sude. Dneska vám ukážu můj klasický den na koních. Tak jdem na to. Tak. Teď mi někam šipičky vedou, takže jdeme za ním. Protože prostě tak. Takže jdeme. Dobrý den, Charlie. Dobře. Vůbec nevím, co to je, jelikož je nový update, ale jako... Nevím, no. Hej, kurňa! Já nemám koně. Co mám dělat? Dobrý nápad. Ticho. Jo, a v dnešním díle si ještě ukážeme kupování nových věcí. Jo, asi možná vím, kam mě to vede. Tam, kde asi bydlím, no. Nevím, no, tak jedem. No. Takže kudy se ozvu. Tak jsem tady vůbec nevím, co mám dělat, ale asi dobrý, tak jedem zpátky. Ozvu se. No teda, blíží se nám večer, takže asi nic jiného, než mu udělat myšmaš. Jakoby žrádlo. Pojď, obejdeme si to stejně, já musím ještě vyčistit. No ano. Jo, jenom jinak vám ještě ukážu našeho nového přítele. Teď tady proběhl Oreo, starý přítel, který tady je v té hře. Tady máme Mango. Strašně milá kočička. Akorát ji pořád spí, takže jako... Možná tady je ještě nějaká, ale nevím, no. Pojď sem, tak, hodný, nebo hodná. Po dlouhé době mám holčičku, i když bych chtěla kluka. Tak, když ho odstrojíme, tak... Jo, tady. Jsou vlastně jakoby nové ty věci a to, ale... Já tohle vlastně nemůžu, no. Nevadí, hlavně, že už to mám. Back. No, jak se máš? Ne. Kurňa. Jak jsem tady dlouho nebyla, tak nevím, jak to je. Dobře, tak ani nevím, co chci, ale... Chceš papat? Dáme papáníčko. Pohladíme si Oreo. Čau. No, tak myslím, že tolik se nám asi bude stačit. Určitě ještě půjdu pro... Divný. Kopitka hezky. Ty chceš pít? Ty, ono už je půl, no.
Tak jdem. No, tak ne. Tak jdem pak. Hodná. Dobrou noc. Dneska prvního. A jo. Dneska je vlastně den dětí. Já nechci. No, tak se napiju aspoň. Jak ochám taky všude taky hezky vyzali. Radši nebo to je jedno. Takže je ráno a já si vemu na lunch možná. Vzala jsem si koukat, vidíte jinou tu hlavku a to jde mi připravit teda. Tak se roztrhujem. No, hodná. Tak, jde mi nástroj. Tak, mám nastrojeno a asi pojedem. Sice mám úplně toho basic koně, ale mě vyhovuje. Nepotřebuju dalšího. No ano, to je ta holka. Tak půjdeme asi nejdřív na to. No, děkuji. Jsem narazila dost. Sakra. No, prostě skvělý život.